Ne, nežívá tam. Počkej, hele, tenhle závod se bude jmenovat ohnivý kruh, přátelé. Krásný den, přátelé, je to tady speciál z GTA Online a začneme to ničím jiným nežli formulemi, což je věc, která je naprosto normální GTAčku, že jo? Jo, přesně, wow. Co to sakra? Jo, to si srandu? Takovou nádu, já jsem ale vyskočil ze sračky. Já jsem krása. To tam pro tůstera. Přátelé, kamarádi, do GTA Online přidali formule a je to úplně první hra, kterou my teďko hrajeme. Jo, jen tak mimochodem, ježišmarja, jen tak mimochodem, je to to furt, jako. Jo, je to ex, ze mě něco jako odpadlo, podle mě, jako jo. Řidič? Oh, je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 j
vyhrál. No určitě, Lukáši, určitě vyhraješ. Já tady ještě vypínám. Au! Já tady ještě vypínám rádio, tyjo. Ježišmarja. No tak to je hrozný. Jau. Hej, ze mě opadávají věci, Lukáši. Nevadí, budeš lehčí. Jo, pravda. Škola, je to dobrý. Win. No je to hustý, přátelé, je to hustý. To no. Je to poslední velký update, který do GTA Online teďko vyšel. Řekli jsme si, že to začneme vlastně tím. Chceme určitě GTA Online zase nahrávat nějak jako víc, teďko byla velká prodleva, respektive prodleva. Bylo GTA 4 hodně teďko, takže teď to zase asi trošku nahradíme a uvidíme, jak nám to půjde, jak nás to bude bavit. Au! Jak jsi na tom, Lukáši? Já ani několikrát jsem, osmej jsem. Já jsem sedmej, tak to jsi za mnou. Ty, no jo, tady kulich hrát. Hej, ale hej, oni tam jsou ty, tam se dá fakt opravit. Pit, no jo. No a jen tak mimochodem. 10 kol? 10 wow. Kol, přesně tak. Jak je boost? Jak je boost? Čím je boost? Boost? Tady boost? No nějaký boost, něco tam bylo boost aktiv nebo něco takového, ale možná, že je to jenom tady někde na mapě něco takového speciálního. To nevím, ale je fakt hustý, jak je to jako fakt formulovatý. Jakože to prostě, tak je to jasně, je to formule, že jo, ale víš, jak to bývá. Hej, víš co, víš, co je docela dobrý? Dej si pohled z řidiče. Ježišmarja, Včko, Cčko. Včko. Ne, já tím vzduchem, tak teď bych ho měl vidět. Já se potřebuji, dá se něčím resetout? Jo, dobrý, není potřeba. Vůbec nevím. Chvilku jsem stál na čumák. Hej, já nemám, hej. Co nemáš? O kapotování. Já i tak to mi, hele, prosím tě, o kapotování to mi odpadlo už tak dávno, Lukáši, že já už jo, ani nevím, jak jako to vypadá. Jako pohled když je dobré, já nesmím hýbat myší, je to divný. No jo, no. Krása. Tyjo, 10 kol, tak to bude teda hustiárna, přátel, to bude velká hustiárna na úvod. My jsme si řekli, že si tohle to dáme teda na úvod, potom si dáme nějaký to klasický naše blbnutí typu. Díkej, kámo, upadlo ti sídlo. Baba, závody, možná třeba najíždění na odstřelovačky, víš co, takový ty klasiky. Jo, jo. Jo, prostě ty superový věcičky. A pak uvidíme, jestli dáme ještě nějaký jeden event, třeba uvidíme, jak tohle bude dlouhý. Hrozně rád bych si po dlouhý době, ne dneska, jo, ale po dlouhý době bych si hrozně rád zahrál z toho slashera ty minihry tadyhle. Jo, prosím. To by mohlo být docela dobrý, že bychom někdy udělali jenom slasherovitý video třeba. Jo, to mi chybí. To bylo fajn, to bylo fajn. Slasher je dobrý. Já se pomalu tedy jako asi dostávám dopředu trošku, protože jsem šestej už. Já jsem devátý, takže taky. Tak, no byl jsi osmej, Lukáš, já nevím, jestli si to pamatuješ, jako... Jo. Jestli si to nepamatuješ ty, tak si to pamatuju já, teda, že ty jsi byl osmej, tak mimochodem. No, tak jako, no jo, no, tak prostě bývá, Lukáši. Většinou si hej, věci pamatuju... Hej, 100 doláčů. Hej, od toho mě máš, Lukáš, já si pamatuju věci a ty seš já k si ničemu. Ty si pamatuješ auta, Lukáši, tak to je jediné, co ty si možná tak v životě pamatuješ. No co je, Luko, dobrý, pamatuješ si auta. Tak Luk je taková chodící encyklopedie aut. Jo, prdele, fakt, tyma, každý zatáčce se otočím, už jsem devátý jsem pořád, aha. Jo. Ale jo, z 12, takže... Jážišmarja. Jo, to jsem furt horší. No já jsem byl teďko šestej, jo, a tak jsem trošku přibrzdil vomylem, jo. Jo, a najednou do mě to napařil ten, co byl za mnou. Fukaru. Žádný Fukaru to nebyl. Ne, to je nějaká, to je to nějaký... Ty Vogo, ne, já nechci, proč mě předjíždíš ty? Hej ty troubo, já jsem v osmej už, to znamená, že hej, ty seš hej ty troubo, co tu chceš? Tam tararam, tam teď. Co to plácáš? Luk je dobrý na to si pamatovat auto, ale ne zpívat ty určitě. Luk, někdo se ti tady směje v pozadí, jako jo, jen tak mimochodem. Bych chtěl podotknout. Luko? Luko? Haló, Luko? Luko umřel? To ne. Přátelé a kamarádi, já chci slyšet Luka a přitom to nejde.
Jirko! Ozvi se, ty hovado! Rukavičnane. Ach jo, tyjo, přátelé, tak Luka je mrtvej, tak já vás musím teďko bavit sám, což je teda děsný, jo, jen tak mimochodem. Já na to vůbec nejsem zvyklý, jako bych nikdy sám video nenatočil. Ok, hele, kolik já tady jsem? 7. Dobře. Luko, to je ptá. Ano, prostě. No, konečně, ježišmarja. Já jsem vypojil mikrofon a zapojil radši, když to nešlo teda. No. Jsi se mi na chvíli zasekla hra trošku. No. Ale Ty máš nějaký špatný USBčko podělaný, Lukáši, určitě. Ne, to není pravda. No, Lukáši. Jsem pořád 9., je to dobrý. Lukáši, nejseš na dvě věci, aby si zpamatoval věci a aby si myslel, očividně. Jseš na pamatování, jsi out. Pořád 9. Já jsem musel tady bavit asi minutu a půl lidí, chápeš, co já to bylo? Já jsem tě slyšel, hrozný otrok jsi byl. Hrozný otrok? No. Otrok čeho? Bylo to hrozný teda. Jo, takhle. Ty říkáš, jako kdybych ti vypadl úplně, jako že jsi tady říká, jak je to hrozný, ale já jsem tě slyšel celou dobu. No tak to, že jsi mě slyšel... A nebyla to taková tragédie, bavit lidi. Bavit lidi. Nevím, jestli to furt otáčí to auto. A proč to děláš? Proč se ti to pořád otáčí? Já nevím, a to mám nějaký postižený. A ty určitě používáš ručku, že jo? Nepoužívám vůbec právě. Nepoužíváš? Tak ji třeba používej, to zkus. Zase. Jdu do otáčky a zase už jsem 8. Je, mě praskly gumy obě zadní? No tak ses... Najednou? No tak jsi to měl to, že jo, opravit? Já nevím, co dělat. Hele, ale ono jo, už jich tady jede jenom 9. Těch závodníků. Jsem 8 z 9, to je prýma. Oni se asi vysekali možná třeba. Jsi 8 z 9 a máš prasklý gumy, jo? Obě zadní, oni praskly najednou. Tak jsi, a ty jsi nezajel do toho... I tady je, nazdar, kámo! $100 asi v loji, bych řekl. No jako nezajel, no, já jsem říkal, to jsem tě jako předjel okolo, vážně? Já jsem si říkal, že do pitu jezdí jenom blázni, že to je zbytečný. No ono tam máš takový šoupátko, vehicle ano. Health, a možná, že k něčemu přece jenom slouží, Lukáši. No, možná, že tam podobnu zajet. Já jsem tam zajel teda, ale možná, že to dám taky, protože to taky nemám jako úplně zrovna v nejlepším staváži. Jako zatáčet s tím není úplně dobrý. Musím tady zastavit jako ne? Jo, okej. Okay. Ten pit, já potřebuji do cíle. Oooo, jasně, hustý. Musí se zastavit, jo, jen tak mimochodem, v tom piťáku. To, s tím nemám problém zastavit. Já musíš problém opačně se rozjet. No ale jako od tý, jak ses tam mrcasil v té zatáčce, tak od té zatáčky je tam ještě docela dlouhá část. Já než... vím, já tady jedu, já se tady kloužu těch jezíčkách. Hele, ale už jich jede jenom 8 těch závodníků. Jo, za chvíli přejedeš, si myslím zase. Což je hrozný, protože já jsem tím pádem 7 z 8 a vím, že 8 seš ty, že jako to je prostě tak jako špatný. Za chvíli mě máš, si myslím. Ale vlastně, kolik jich tady začínalo těch závodníků? Ne, 16 kloužu. Třeba možná? 16 no, možná začínalo, ne? Takže, ale pit, yes! Takže možná, že vlastně to není tak hrozný, když si to tak jsem vezmeš. Jsem v pitu. Jseš v bretu pitu? Cože? Ty týpek zase už jenom mraky kouře kolem něj. Aha. Asi má nějaký kouřovod. Ok, já teď ani šoupátko teda nemám, ale jsem celý. Jaký šoupátko? Já jsem myslel, ta lajna, že jo, takový to je dole, nad kolama máš, jak máš život auta. Jo, takhle, já myslím. Co to plácá ten kluk, jaký šoupátko, ty vole. Šoupátko. No to najednou to jede, drží to. Ještě jo, to drží fakt dobře ty zatáčkách, já nevím, že to tak klouzalo. Oni asi ty gumy byly fakt jako vojet. Měl jsi rozsekaný gumy, tak to je jasný, že jo. Protože si určitě, jak tě tam hnedka z začátku napálili, tak podle mě ti to hnedka jako rozsekali, si myslím. Asi jo, že teďka to tady peru tyho play a žádný klouzáníčko. Lukopérák, tak bože, by to neklouzalo tyho. Jo, máme po večerech. Po večerech, to znamená, že jako v noci nebo no, nebo v průběhu večeru ti říká Luko. Vždycky chrápe jak. Aha. Lukopérák. Ze spaní. Ale co říkáš? Na nic, Pérák. Luko, Pérák, jo. Já teď vás dám všechny okolo. Luko, jsi poslední. Asi o dvě kola skoro seš za mnou. A já jsem předposlední. Takže jako nejsem si jistý, Lukáš, jestli je dáš. Nejsem si jistý, jestli dáš tady nějaký kokotus. Je to tam je rosekus. Hele, ale já jsem to nejnapal. On jde v protisměr. Jo, už jsem 6. Super.
Paránička, teď mi tak došlo, jak jsem mluvil o tom šoupátku. No. Že tam, už teda nevím, kdy jsem se naposledy koukal. Ale předtím to bylo už jako hodně červený. To bude možná ono. No, no to bude ono asi, Lukáši. No. Já jsem to ne... Jo, červený to mě nezajímá. Já koukám před sebe, ne kolem sebe. No, hlavně ty máš takovou jednu vlastnost. Ty vůbec nic nevnímáš. Okolí, nevnímáš věci, co se kde píšou, prostě jakmile můžeš něco odkliknout, tak to odklikneš, aniž bys si to přečet, to já tě znám moc dobře. Chcete nesvědovat svůj disk, ano. Jo, ano. Přátelé, ale jako, já s tím člověkem mám hrozný život, protože Luko vždycky něco odklikne, nepřečte si, co mu to tam píše a pak se diví, že mu to nefunguje a já musím zjišťovat, co vlastně on odklik, co má udělat, aby to fungovalo a prostě to je děsa hrůza. No jo, Lukáši. Ne, on lže. Lže až tiskne. A že ho tiskl dují. A taky se říká, kdo lže, ten krade. A Marťa ten krade, hele, coulem. Jak se krade coulem, prosím tě? A tady. Tak, znáš to. Ty to nevíš, že jo? Ty nevíš, co plácáš, že jo? Prostě... Já jdu poslední kolo jen tak mimochodem, jo? Kdyby tě to zajímalo. Já jdu, kde je kolo? Tady není kolo. To já vlastně se s tím, když prdu cílem, že jo, kolikrát jedu kolo. Asi jo, no, asi jo, člověče. Tak moment, ale já jsem přijel tak 3 lidi, ale očividně nejsou za mnou. Uní matlale, on mi teď schválně blokuje jízdu. Ale někdo dojel už, druhej, je fakt, je debil, on tady jízdí vpředu dozadu, aby nás tady zablokoval. No, teď jo, ale moc mu to nejde, já se... Tink, vole, no, a teď jsem nejde taky narazil. Ale je přede mnou, takže to je dobrý. Ale osmý taky dobrý. A třeba nebudeš osmej, že jo, tak protože tenhle ten troubat růžovej tady jezdí jako jen tak, takže jako to je podle mě toho tak moment, předjedeš. Já už se pomalinku blížím k cíli, teda jakože ke kolu, řeknu ti, kolikátý jedu, jo? To bude super. Ty jsi kolikátý jsi? Já jsem 6. Kolikátý jedeš kolo? No poslední. Poslední. No. Tak já... Ježiš, on dochází čas? On dochází čas? Já jdu 9. jo. No tak to asi nestíneš, protože za 20 vteřin skončí závod. To dám opět kola, já to přiletím. Ne, tak to budu rád, když to dám já, že jo. Proč jedeš proti sedu, ty matlale? Ježišmarja, Marťo, jeď. Ale jsem 7, dobrý. Hele, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jo. Ale 7, dobrý, nejsem poslední. Wow. To bylo, já jsem to dojel v poslední vteřině, Lukáši. 0 bodů. Luko, ty jsi stopař? Teď jsem ležák momentálně. Ty jsi ležák, já jenom abych věděl, koho mám hledat, víš, když k tobě pojedu. Čekám tak na bedně mezi silnicema. Na bedně mezi silnicema, jo, takže mám hledat ležáka čekajícího na bedně mezi silnicema. Už dobře. Nejsem ležák. Dobře, už vás vidím, pane, už vás vidím, tak jo. Ty vole, bedna zmizela. Ty vole. Přátelé, kamarádi, Máš. Ty si mě zabiješ. Budeš mě zase hledat. Krásně, jak jsem dobře zmizel. Proč si sedáš ke mně, já s tebou nechci být. Já taky tady nebudu, au. Dáme si babu, já si tady vezmu tohle bílé auto, to se mi líbí. Hele, to je to malý, počkej! Já jsem wasted. Mám ho. Ty vole, jaký závodník. Kde seš? Hele, a tady je další, zelený, tamhle. Počkej, já nevím, kde jsem. Ty nevíš, kde seš? Lukáši, ty seš na světě přeci, žiješ. Je dlouhý. Tady tě ho schraňu. Hej. Uběžím. Tady len jsem tě ho rozstřílel, řidiče. Běžím dobře, běžím na druhou stranu, jej. Ježíš, ty seš troubal, Lukáši, to snad není možný. Pojď, na poměru policie, ti chápeš, a teď střím do aut, kvůli tobě. Já řidičů, ježišmarjo, Lukáši. A musím jet pryč, poměrou ty policajti. Já jsem měl ty benga zastavit, kdybych hodil, že to jsou oni. Ježíšmarja. Ježíš, jsi tady nějaký křižovatce někde? Teď mě vidíš na mapě, bože můj. Víš, co je mapa? Tak, a tadyhle je takový zelený autíčko. Tak máš to Mini Cooper normální, to se tady bejvalo. To tady bejvalo? Jo, to je Mini Cooper normální. To fakt? Jo, bylo fakt. Takový rychloučký, ohebňoučký. Jo, je to Mini, jo, vepřový to má světla jako stará Carrera Porsche. Vepřový to má světla? No teda. Pozor, uhni, pane. To tady bylo. Jo. Ježišmarja. Promiň, no, kolo jsem ti radost, ale no, fakt. Tak, nic, tak ale dáme s ním babu, ne? Jo, dáme, jedem, hodím jaky. Mami.
Jo, dobře, takže honíš ty mě, jo, teda? Mám jí, táta, au, dobře. Co? Jedu plně, já jsem si potřeba udělat tady za frajeři před poldama. A honíš mě? Honím, no, honím. Jo, jo, jo. Honím Martina. Výborně. Nejlepší den na světě. Ale vlastně to nejde, že jo? Já jsem tam hodil podouli, poldama. Pozor, jsou tam palmy, jo? Rostou palmy? Tak uprostřed silnice, tak... Je to takový matoucí. Já spíš auta než palmy. Já takhle. Protáhnu se tady? Oh my god. Neprotáhnu, no. Dobře. Na tým opět se nehybeš, takže určitě... Nedá se tam protáhnout. Kde seš? Tadadadadad. Ty jsi jde v podzemí, ne? Ne, nejsem. Nebo ty jsi projel kolem mě, jasně. Jo, projel jsem okolo tebe. Je, to, ale spíš co tady, byl tady ten Mustang? Takový ten fakt jako Mustang? Hele, já nevím, čověče, já jsem z toho taky zmatený, my jak to hrajeme jednou za půl roku, tak on je to taky těžký na odhadnutí, co tady bylo a co ne vlastně. Tu, kam to padáš? Kam to padáš, blázne? To je normální? Nezničili ti to auto? Ne, já nemám střechu, takže to šlo přímo na mě. Jo, takhle, zničili jau. No to ten Mustang asi myslel. Jo, jo, já, dobře no, mamí. To je, okay. Tam byl fakt jako, aha, tady je další, to je jo, fakt takový Mustangový, tady pěkný. Vypadá víc Mustangově než ty ostatní Mustangové, co? Mhm. Tam byl takový hezký oranžovej předtím. Dobrý. Oj, tak pojď. Sakra. Ne, na Mustanga ne! Jo. Já jsem chtěl spadnout z tý... Do psí řiti. Jsem tak namačkal na ten, dobrý jo. Kolem Mustangu jedem, jo? Jo, kudy? Ale to je hezky jako obratný, rychlý. Je, no, to trošku blistovický, co? Je, no. Koloso. Obratný, rychlý. Já to nepřeletěl, ale nevadí. Nevadí, nevadí. Já, dobrý, hezky. Ty zabiju paní. Ne, to nedělej. Bylo se tady nezabil. No, ty jsi projel? Ne, já jí odpal na tu stěnu. No dobrý, někdo mě zabil. Ajaj, tak já počkám. Já si projdu Mustanga zatím. Tak hele, tak si vem nějaký jiný auto, no. Vezmeme jiný auto. Jo, jo, to je fakt Mustang, jsi krásnej. Tak jo. Wow, červenej. Je moje oblíbená kára. Červenej. Jak se to jmenuje? Bapi Dominator. Já ho to tady beru asi podle názvu. Mustafar. Ale tady je. Mám ho. Šedio, dej mi ho. Je tady oranžový, hezky. No dobrý, pojďme. Tak jo, honím tě, jo, teda. Dobře. Honil jsem tě, ne, já. Honil, jo, já jsem ti dál, pak se nechal zabít. Jak ne? Jsi dobráček, Luko. Máte dobrý zvuk? Hej, František, prostě. Dobrota, rodák z blízké vesnice. Jaj, mlere. Nazar. Lukášek, jaj, Dobrota. Co ty tady? Jaj. Máš jí? Jaj. Jaj. Bacha rečníky. Jo, dávám si bacha. Jo. Okay. Ty jsi palme, vejď, než rečníky. Okay. Oj. To bylo blbý. Nazar! Nazar, vole, ale netrpil ses. Nevadí. Já se otočím a runál, jako, ale nic se nestalo. Jistě. Tady, jo, tady. Jo. Přesně tady. Tak s bojem. Myslíš, že GTAčko? Ty jsi to otočil? No tak jasně, ze střechy. Fakt, no, jo. Jo, kam GTAčko, ne? Ale do výjezdu se moc trefit neumím z té garáže. Tohle je asi blbej nápad, co? Kde jsi ty kulihrachu? Ty jsi někde na střeše tohle? Ne. No ne, jo, trochu jo, že jo? Ne. Se schovávám. No to jde studio, jo? Zajímavý. No protože nevím, kudy to by dojet, jenom jde. Aha. Jo, ježišmarja, já jsem v pokřivené ulici. A tady. Kurňa. Já ti pomůžu se odkřivit. To jsi hodnej. Tak tam to asi nepůjde, kámo. Já vím. Jdu zpátky. Jdeš? Jo, proč mi nejdu volit zbraně? Aj, lampy. Jo, fungují. Ach, ty lampy, jo. Ach, ty lampy. Ježišmarja. Ježiš. Jo. A ty máš... to prcic.
No, prkínka. Už jdu po tebe. Já jenom potřebuji na tobě něco vyzkoušet, jo? Vyzkoušej. Dobře. Můžu, ale cokoliv vyzkoušet. Kdyby to zahynou, tak řekni. Ne, já jenom chci zkusit hořlavost auta. Hořlavost auta. Já si myslím, že já ji vyzkouším ještě tak pár nárazama tady. Hořlavost. Ty jdeš... Jdeš na golfový hřiště nebo co? Ne, ne, ne. Au. Byli jsme někdy na tom golfovém hřišti? Nevím. My jsme tam mohli dát to závod s golfovými muzíkama, co? Jsem tady zmasakroval chodkyni. František Dobrota, Roda, au! Netrefil jsi mě, ale. Netrefil ani ničím. Ne? Tak ona asi jak se trefil tu lampu, tak... Tak teď jí máš. Dobře. A moc to teda jako ta hořlavost? Já mám nějaký zaražený kola. Já prdy, to se prostě stává. Ty jsi vyskočil do vzduchu, Laťo. Dá se to prorazit? Nedá. Počkej, jak se dostaneme do toho, Hele, novej úkol, Lukáši, dostat se na golfový hřiště, jo? To je kde? Tady? No, jezdíme okolo něj, Lukáši, jo, velká zelená plocha. Jak jsi říkal, já nevím, nekoukám, já jdu to se přede mnou. Jo, jo, jedeš si ty své bomby, hele, tady bude věc, jo, tady je věc, super. A protože... Ještě, že mám naviják. Teda, to není Madrunner. Dobře, nemám naviják. Jubi! Jsme tam! Teď jsme první. A mě zavolal do rybníčka. Jsou tady golfový vozíky, super, tak jo, tak jdem na to. Myslíš, že budou rádi, že to tady trochu zoráme? Určitě, vzpomínáš si na Jackass? Ano, kde... ale nevím golfový vozík? No, za první teda se tam rozsekali, že skákali přes ty kopce s golfovýma vozíkama a jeden si tam málem zlomil vás, to je jedna věc, ale schovávali se tam do křoví a vždycky ty starý páprdové tam teda jako byli úplně soustředěný a oni měli takovou tu sirénu, tu na stadiony, víš co, prostě do houkačku a vždycky, když se skoro učili napřánout, tak oni zahučili tímhle s tím. No, já bych jim dal teda jako do držky, já sám bych jim dal do držky, ale bylo to vtipný, no. Tak jo, tak fajn. Takže jeden babu tady teda, nebo jako... Jo, ale máš jí teda. Nebo mám jí já. No, já jsem se dotknul naposledy... Je jedno, tak třeba jí máš, když jsem před tebou, tak jako... Třeba jí máš, když jsi vzadu. No tak jako... Tak... A do rybníka nejezdí. No to bude právě ta sranda, že jo? Já mám srandu, počkej. Jo, já si vzpomínám na GTA Vice City, na... Taky ticho prostě. Jo. Na to, na golfový hřiště tam. Vice City bylo super. Jo, to jsem City. Mám to, já. Že jo. To jsem mám to, já golfový vozíky. Čekal jsem to teda taky jakšnější trošku, no. Čekal od golfový vozíku, že jo. Ne! To fík! Kytky blázní. Hele, prapor, nedá se sundat praporek? Prapor je... Ow! Dobrý, všechno v pořádku. Dáme si potom nějaký závod, třeba na dopouště někam? Tady s tím? Jo, tak s tímhle! Tak mi ho dej. No, dobrý, dal jsi mi babu a dáme si závod s golfovýma vozíkama dopouště. Lukáši, jsi v pořádku? Prapor, ping pong, ping pong, piring ping. Tak, hele. Dobrý, tak, jedu tadyhle k mítu. Ne! Pardon. Proč to děláš? Tak hele, mapička, jo? Tohle je mapička, dej si tvoji pičku, prosím tě. No, si mám moji pičku. Aha. A teďka já nevím, jako jestli se dá, když půjdeš ke mně, tak já ti nazdílím tu pozici. To můžeme vyzkoušet. Vyzkoušíme, pojďme. Pojď ke mně. Hop. Tak. Sedím. A teďko, když já třeba kliknu do nějakého super místa, tadyhle, nějaký zapadne. A jo, načetl jsem jo, to. Tak super, tak to je fajn. Hele, tak tadyhle semka do téhle z té parádičky, do té kapičky, jo? OK. Není to tak extrémně dlouhý, ale zároveň na golfový vozík je to extrémně dlouhý, takže myslím si, že to bude sranda. Tak já jsem řeknu, kam to jenom je. Jo. Krása. Oh, to bude stačit tady s tím. To bude a z pohledu první osoby nebo normálního, jakýho chceme? Ale nebo bojím se tý první osoby. Tak hele, pohled volný, jo? Pohled volný. OK, já sám klasický. Já jsem to chtěl tourovat, ale ono to nejde. Ne, jo, taky. Já, tak už se to rozjelo. Tak tři, hey. Dva, aha, dobře, no tak jedem, no. A jak já mám výhodu, že tadyhle mám první zatáčku je má, takže...
Takže jsi vystartoval dřív, tak je to v pohodě. Už si voní prošel. Už si voní prošel? Jo, si voní přišel, tak tě. Už si voní prošel. Zajímavé slovní spojení. Dran, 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 to je rebelové. Oni, já se tady troubit, čím se troubí? Ačkem? Ečkem. Ečkem. A nebo Fkem, Luko, ještě Fko zkus. Jo, Fko, to je ten jiný kok. Do hajzlu, no dobrý, tak už prohrávám, fakt, super. Tam nějaký trouba do mě narazil, že jo, nebo já jsem narazil do něj, dobře. Jako... Řekni to správně. Jo, nebudeme to nějak zastírat, jako jo, možná jsem jel v protisměru, možná on mohl... Do toho kopce to fakt moc nejde. A když to zvedneš na zadní, tak taky ne? Kéž by to šlo. O, oh, kéž by to šlo, na zadní zvedat to. La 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 la, jedu. La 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 la. A teď bude rovina, teď se rozjedu. Jo. Ale se nevysykat. A co křivinky, ty máš taky rád? Křiviny milu. Jo, jej, svodidla. Správný křivky. Ne. Do pytle. A nazdar. Je to dobrý? Uhnívo. Nazdar. Do pytlic. To je, že potočí ten srajdáč. Srajdáč. Ty to prostě nejde, jak se to, teda, jak se to zastaví. To teda nejde do toho kopce, kámo, vůbec, ty jo. No ale ty, já jsem rozjetej, já jsem se musel zastavit. Tak no, možná, že to bude, že odjedem ten závod a speciál bude naplněnej, ty jo. to je to je závod. Je to napínavka, co? Je to zatáčet, jak jenom v pozadí, v tom zapadajícím slunci, jak je tam ta černá bedna. Do prkínka, proč odbočuješ troubelínem? Hele, myslíš si, že jako, když tohle jede tak jako extrémně rychle, tak že by ten druhý hráč zvládl stát na střeše toho golfového vozíku? Asi ne, že jo? To asi ne. Můžem průbnout, až dojedem. Víš co, hele, máme docílit největší rychlosti a já teda jsem třetí s golfem vozíkem, což je dost smutný teda jako mimochodem. Jedu, do prkínka. Val to rovně. Hele, já to. Já jdu taky s krátkou. Já to prubnu, no. Ale já jsem to vsemu ten strom jedinej, který tam byl ten keř. Jezu. Ale dobrá zkratka. Zkratka dobrá, no. Do prčic. Já jenom vidím, jak se točí ta tvoje šipka na té mapě. A pokud slyší to nadávání. To bych úplně nezděl radši. Ach, uve, ježiš, to je taková sranda. Jej, zatáčej. Jej. Opravdu, přátelé, hezký auto. Opravdu, přátelé, skoro jediná nevýhoda téhle hry je to extrémně tragický, nudný, dlouhý načítání. Protože to je fakt jako děs a hrůza, přátelé. Jednu nejlepší zkratku na světě. Kráče, je to v potoce. Já jsem si to myslel, já jsem se chtěl zeptat, jestli ve vodě, ale říkal jsem si, že nebudeš takový debil, že bys to jel a ono jo. Když já tam omelem zapad, a pak jsem si řekl, že to zkusím projet, no. Jo, já ti... Jako nejde to špatně, ale jsou tady trochu hrboli, což pro tohle auto hrboli znamená celá smrt. Prej auto, to není auto, Lukáši. To je jako bych ti řekl, hele, hele, to... jako bych za tebou za rok přišel, jo, kdy to mám tak přibližně v plánu a řekl ti, hele, Luko, tak jsem si konečně koupil auto. A ty, jo, co jsi koupil? A já, a ne, vážně, co jsi koupil? Golfový vozík. Cože jsi to koupil? Golfový vozík. Na ty začátky pro něco jako jednodušší, jo. Takže máš to v plánu, jo, to jsem rád za rok, jo. No, teď já jsem ti to říkal, Luko. Jo, to je možný, já znáš Luko. Jo, pravda, já jsem vlastně zapomněl, že ty nejseš napamatován. Luko je rád, že si pamatuje, jak se jmenuje. Na pamatování věcí a na vnímání věcí. Což cíl už, ne? Což je teda smutný, že já jsem zapomněl, že ty nejseš na pamatování věcí. Ano, jsem v kapce, Lukáši, kde seš ty? Já už to valím. No, já vím, že tam valíš tam celou dobu. Jo, tak to nejseš tak daleko. Není to tak hrozný. To není tak hrozný, no. Já jsem se pak zase v nějakým kopečku, já to vem tady. Já vem to rovnou, no. Jseš v kapce, jo? Já ti tady jen z toho vystřelím. Tohle to zapičelo. Breakdance, tyjo. Já nemám žádný náboje do toho. Do... Můžeš si zkoušet zvýšit střechu. Jo. Ne, nežíš do střechu. Počkej, hele, tenhle závod se budeme jmenovat ohnivý kruh, přátelé. Ting, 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 ting. Já se asi trochu
Kdyby to Adam chtělo chytnout. No, ne, tím... chytnout? Nevím, o čem to mluvíš. Jako, že by to bylo jako kruh, úplně nevím. Chytli mi z toho gumy akorát. Vezeš na tu střechu nebo? Ne, moment, proč? Já jsem to chtěl vidět, jak si lehneš na ten volant. A já jsem tady svým vozíčkem rád... Pokud se tomu dá říkat volant u golfového vozíku. Já jsem tady svým vozíčkem v reálu jezdil. Aha. Vlastně v předchozí práci. Aha. A je to docela zábavný. Předchozí, jo, jasně, v téhle práci. Luko? Au. Já, no, hele, já jsem chtěl vyzkoušet. Počkej. Hele, neprojíždí, prosím tě, projď tady zpátky, jak jsi rozbil ten nasenku z ploutku. Tak. OK. Pojď sem, kde stojím já. Pojď nebo pojď? Pojď. A buď namířený přesně takhle dobře na ten barák. Jo. Tak. Na barák, dobře. Aha. Jakoby na mě teďko, na mě se namíř. Tak, hezky svítěj. Aha, hezký. Na mě jsi namířený? Ano. Dobrý. A já zkusím z druhé strany začít přelejzat ten plot v momentě, kdy ty do něj najedeš, jo? Uh-huh. Já jenom chci vyzkoušet, co to bude dělat, jen sranda. Tak můžeš se rozjet. A to odhadnem. Ne, tak já to odhadnu, já tě vidím totiž. Ale jo, baglo se to trošku. A jsem tajný agent na střeše. Jo, a ty odsud tam vraky. Svítíš do... Au! Jo? Chceš? Tak pojď na mě. No, tak pojď. Au! Jo! Poříš. Čapnus. Tak ještě pojď, tak pojď. Dá se vypnout nějak všechno tohle, to co tady je bordel ten okolo na té obrazovce. Au! Prkínka. Lehký podrc. Jau. No, tak co, už se mě bojíš, co? Vedle. No, tak to jsem se trefil několikrát do tvý auta teda, jako jen tak. Jedou to jo, a do mě ne. No mě tyko někdo volá, Lukáši, promiň. Nevadí. Zrovna vy volá gay Tony. Ne, moje guma. Čkuji stála. Bacha, já jsem o ty bolicety. Byl to Durex? Nebo jak se jmenujou? Ty gumy? Jak se to jmenuje? Durex. Durex, no. Tak ty jsou drahý, ne? Tak... To já nevím. No, tak, já to nekupuju. Tak to je značka, ne? Nějaká. Tak to asi každá je značka, ne? No jako známá značka, Lukáši. Všechno může asi být značka, jako, ale asi může... Asi jako do gumy s názvem Chiquita bych se neoblík. Lukáši, do toho kondomu se nesmíš oblíkat celé. Jo, takhle. Já si říkám, že mi to nějaký malý. Vešli se mi tam nohy, zadek, ale dál jsem to nezvládl. Přesnávo tím to haslo. Luko je pro bezpečný sex kompletně zabalen. No nic, já jdu na vrchol. Já jsem si řekl, že když jsme u ty ochrany, tak jdu na vrchol. A tam se ani nedojedu, ale jo, dojedu. Luko na vrcholu, byť teda s polovičním krytím, ale... Hele, lepší s polovičním, ale aspoň. A kde seš ty? Takže když jsi to... Když jsi, ne, já jedu k tobě. Takže když jsi to povytáh jenom k tomu, k pásu, tak se vyhýbáš orálnímu sexu, předpokládám. Bože. Hej, blázen. Dobrý den, panáku. Já ne... Jo, vole! Jak mi ubalil, I kill you! Střed auto jenom. Sakra. Teď, hele, dáme ty nájezdy s tou tím auto... Ježišmarja, tady šplhají poli... Kámo, ty vole, tady šplhají policajti na ten kopec, ty vole. A prostě tři policajti si tady kráčejí v noci, víš co? Jdou se kouknout na ty naše dvě auta, které tady jsou zaparkovaný, protože očividně šli po tobě a po mně ne. Takže sem teďko došli a nevím, co budu dělat, schválně. Prostě ty tady procházejí tři poldové, jako, dobrý den, pánové, dobrý den. Pardon? Nech to bejt. Dobrý, tak jsme to zvládli, Luko, a teď ti musíme utéct asi, ne? Jdeš ke mně?
Jdem skákat přes hory a přes doly? Super. A i přes ty doly. Já se ptám, jestli jdem skákat přes hory. A přes mé zlaté parohy. Přes tvé zlaté parohy, dobře. Mm-hmm. Ty nemáš parohy? Nevím, doufám, že ne. Já už mám dlouho. Máš dlouho, jo. Ojoj, ojoj. Ojoj, u toho nebudu. Luk, mohl jsem být, ty vole. Já jsem se dobře odsvájil. To jsem si nepřežil, co? No. A tam nějaká helikoptéra. Já tě vyzvednu, to je... Helikoptéra! Taky zkusíme zastřelit řidiče? Je, to se nedá. Zkusíme zastřelit řidiče a vzít si ji, ne? To určitě hrozně půjde. Očividně jsem se do poli trefil, ale ne do řidiče. Ne, počkej, je. Aha. Ona se nedá přiblížit. Kamerování, to je hloupý. Mně se dá přiblížit. Tak mám asi jinou. To asi bude ono. Ale já teda vidím prdlejs. Tak, znovu a lépe. Jako vždycky to zčervená, že jsem jako zaměřený na něj. To nevypadá. To ti nesčervenává, Lukáši. Jo, když zaměříš policajta, ne? Ne. Zčervená to, když ho sejmeš. Už jsem to udělal. Asi už padá, jo? Tak pozor, jo? Jo, něco padá. Ty vole. Hele, někdo mi zabil. No ale počkej, já jsem myslel, že jsem sejmul řidiče. A ono asi ne. Ne, já jsem musel asi nějakýho. Jo, hlupáka. Hlupáka? Tady policajtů nejdou dole. Ty, jak tam na tebe bíře, to je hustý. Já jsem tady dole a vidím prostě jenom ten reflektor, jak tam ty v tom stojíš. Jo, skále, teď už padá, Luko. To je hustý. Je to se vidět. Je, pane, za billboardem, kde je? Jej, tamhle. Za billboardem. Ničeho. Ty vogo, ale mě sejmula. Tam letí druhá. Au! Kurňa. Aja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 j
nájezdy. A kde to uděláme? V té kapce třeba? Můžem. Nebo tam někde? Nebo ještě... Ty kráso, hej! Luko, jsi v pořádku? Jo, to byl zase nějaký matlal. Tady to bouchlo. Ty kráso. Jo, to byl nějaký matlal. Tady nějaká koza lítá, nebo co to je? Koza. To bude dron? Tady normálně nějaký hráč lítá dronem, nebo něčím takovým. Fakt? No. To se dá. No asi očividně jo, tady je takových věcí, ty jo. Počkej, ten hráč se mě zabil. Tebe zabil hráč? Jo, je nějaký, jo, má nějakou lítající motorku nebo něco. Jo. Jo, aha, tak to není dron, jo, tak to bude ta lítající motorka, jasně. A je fialovej, jak... Jo, jo, ono to vypadalo, já jsem... dobrý no, bezvadný. Já jsem viděl, jak ta raketa za tebou letěla úplně, ti sledovala. Bezvadný, takyhle milujeme. Ach jo, no. Dobrý, tak vezmeme si nějaké auto. Já tě vidím, Luko. Pojď směr já třeba. On tě zabil, nebo ne? Ne. A snaží se, nebo? No, tak jako lítá tady kolem mě jak blázen. Trouba. Ale už letí někam asi pryč. Doufám. Jinak ho zabiju. Já už jsem ho skoro zabil. Krásno, něco se střelil. Jo, helikoptéru, no. Pěkný. Oh my god. Je, nazar. Nazar. Ty vole. Dobrý penus. Dá se to vzít? Můžete vzít tu motorku? Nedá se to. Nedá, no. Škoda. Já chci to auto aspoň. Pojď, jedem někam pryč. Já jdu ještě dozadu, tam to bude bezpečnější. Jo. Sedadlo smrti, že jo. Chápu. Já jsem se připoutal. Pane řidiči, prosím vás, do Prahy. Do Prahy odsaď? To asi nepůjde, panáčku. Teď zaplatil jsem si Ubera nebo ne? Nezaplatil, Lukáši, nic si mi nedal. To nebo dobrý. Já jsem to střelil do Palmy, to je hodně podobný jako do Prahy. Jo, takhle. Já aspoň kuchtám. Něco. Musím se těm poldům ujet. Ujet nebo uskočit? Já jsem se bál, že řekneš ujet nebo ujet. No tak. Bezvadný. Ježišmarja. Počkej, passive mode. Tap. Ale já teďko nevím, jestli nebem pasiv i vůči sobě. Nebo jenom jestli vůči tomuhle trotloidovi. Ale vůči sobě asi nejsme pasiv. Až se uvidím, tak...
Jo, jsme vůči sobě pasiv. Jak se to ruší, Luko, víme? Po nějaký době možná? Kam se to peky lítá? Počkej, jak se to dělá? Nevím. Kill yourself. Disable passive mod. OK, tak. A už mě vidíš? Nebo ty ho si zadal taky? Nedal. A jsi furt pasiv. Ale jo, za 20 vteřin to skončí. Takže aha, pohoda. OK, tak jo. Tak, ježi, on je tady zase ten trotl. Ty vole. Ach, jsi zabil sám, debil. To snad nejmožný. Ach, můj bože, ty vole. Teď mi to byl asi nějaký jiný, ne? No, ale to je zase on. Ne, to je on. Takovýhle lidi on, miluju. On teď koukám, že asi i levituje nějak. No, dobrý, je to bezvedný. Ajajaj. Tak co máme, jestli jsou stejně barevný. Jo, jestli si se mnou dá deathmatch. Asi ne na to velký strap. A má nějaký pouzující zbraně, zabíjí mě tebe. No, dobrý, no, tak tohle je super. Tak zkusíme se dostat nějak pryč. Wow, tady je nějaký naložený, ale to asi se nedá říct, nebo se to dá říct? Naložený utopenec? Dá se to řídit. No skoro to vypadá jako utopenec, akorát že auto utopenec. Ty krásu, to jsem ještě neviděl. Že by tady bylo takhle naložený auto. Počkej, já tě vyzvednu, snad. Ale nebo radši pojď ke mně, protože... Já no, běžím, a on tady po mně se mě pálí, takže... Pálí, jo? Já už teď mě porazil auto. Jedeš dobře, jo? Já jdu naproti. Wow. Koukej na to. Wow. Hustý, ty ještě taky pěkný, ty jo. Bezvadný. Co to je za zraň, jo? Ach jo, ty vole, to stane není možný. Blá. Dá se to nějak jakože... Dá se, že ho nechcem tady mít, jakože... Že bych ho nějak jako spasivnil si? Já prostě víš, co mě trochu, mě prostě štve, že on prostě vidí, že k němu jdu, že na něj střílím a prostě musí za každou zónu tě furt pálit. No, to jako asi, nemá cenu hledat intelekt v tomhle s tom Lukáši. Dobrý, hele, OK. Takže, tady nějaký auták. Pořád po tobě pálej? Ne, teď ne. Kouká na mě. To je hodný. Tak já tě jdu vyzvednout, po mně pálí nějaký trouba tadyhle s tím rádním. Ach můj bože. Hele, go ghosted tu. Tak počkej. Možná, že jsem o to... Zneškodnil. Jo. Nemůže na mě útočit. Super. Luka? Ano. Dobrý, já už jsem se bál, že si zase... Teď jak to ještě udělám já? No, když tě zabije, tak tam Ečkem je tam go ghosted a to jméno. Jo, už mě nějaký zabijí. Ečko. No, tak to tam musí být na výběr, ale Lukáš. OK, to jsem mu dal. Jo, tak super, OK, no tak fajn. Ale jenom ten jeden, že jo? No, jasně, ale tak dobrý, tak. Ještě to druhýho patala, případně, a bude to. Jaká garáž, ty? Nic, já jedu pro tebe a jedem někam pryč. Garáž, já už mám auto. Já jo, ty máš auto, tak jedem někam pryč, protože... Tak pojedeš za mnou? Jo. Já si dám někam... Tady něco je, nevím co to je, ale zkusíme jet tam. Mí po mě jdou policajti? Jo, to je Lukáš, aha, dobrý. OK, teda. Jsem si říkal, jaký trotlík. Ježišmarja. Stojte! Jedeš za mnou? Follower, now! Jedeš za mnou? Jedeš, dobrý. Ještě, držím se tě. Ty bylo to nějaký obrněný ten? Policajní? Tramtumberk. Obrňák. Obrněný Tramtumberk. Jedu za tebou, jak jsi řek. V pořádku, jedeš dobře. Dobrý, líp než ty teďka. Trochu, ale jako taky jsem to dal, že jo, v pohodě. Zabiju tě. Mě? Jsem policajt. Jo, takhle. Zničím tě. Jako ve speedech. Wium. Ve speedech je trošku akčnější. Akčnější?
Já myslím, že akčnější to může být tady, než ve speedech teda. Jo, jako teďka, jako jen tak jedem, jo, takhle, moc se nedojíždíme. Wow. Ale jsou tady hodně jakoby míst, které jsou hodně podobné speedům, některým těm mapům, ty vole. Ale brouk. Speedům, mapům, lalalalum, tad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 
cestu vlak. To jo, no. A tebe by to sejmulo, protože by si myslel, že to stihneš. Jo, přesně, jako... Tak přátelé, tohle se nikdy nestane. Jako vrchá z beskod. Ale nikdy neuvidíte. Windy Diesel. Windy Diesel. Vin benzín. Jej! Opět nebudeš přede mnou. Asi, kdybych chtěl, jako se nám před tebou. Tak prosím. Jenom, že nevím, kam jdem, takže se... No, tak vidíš. Tu kosu. Hele, se! Budu před tebou. Nazar. Jedem sem, no, tadyhle to není moc těžký, tady už nikam se jinam nedá jet. Tady je beton. Tak jo, takže na jezdy, tady dáme na parkovišti. Bembeton. Bembeton. Vzpomínáš si ještě na nájezdy, Luko? Vzpomínám. Jo? Může se... Může se použít odstřelovačka, ale bez zaměřování, jo? Jenom jakože... Jo. Doporučuju ti vzít si asi nějaký nový auto, protože jenom přece jenom ho máš takový trošku rozklohněný. Tady jsou samý srajdy, ale... Jsou tady samý hrozný srajdy, no. Zaprkuju tady. Už se toho sem nedá vystoupit. Zaprkuju to tady. To je ta Prius, nevím, nechci. Ale to je něco k sebrání. Počkej, to je nějaký. Jaký, tam je panďulák k sebrání, počkej, co to je? To si jdu vzít. Panďulák? Jo, v tom nápisu. Je tady, no. Počkej, co to je? Na mapě to nesvítí nějak. Nechci tě. Hele, je jich tady 100, no dobrý, no, tak to je... tak jsem si myslel, že jsem výjimečený, tyjo. Tak nejsem. Tak máš ho. Hele, myslíš si, že skočím na tu lampu? Jo. Určitě, no. Jak padal. Tak jo, máš nějaký auto? Já si beru tohle, vlastně to je asi nejlepší, co tady je. Tak jo. Nebo takový, jakože... Myslím si, že by mohl být nejpevnější. Použitelný možná. OK, já nemám plný život, ale to nevadí. To by to nikdy moc nešlo, takže v pohodě. Hej, doma se třeba pohled z řidiče, to má by vybranou prostě přístrojovku, tam mají koukají dráty z toho. No ano. Tak jo? Můžu? Jistě. Ty vole, roztočím a jedu. Bacha na mě, je to tady nějaká hrom. Do zabití, jo? Jednoho. No jasně, no. Kam jdeš? Jau, ne, moje velká guma. To je moje velká guma. To byla dospělácká. To bylo XL-ko. Sakra, jsem na to chtěl natočit auto a ono se seklo a pak se tlačilo samo. Jo, ale půjdou po nás asi nějaký ty... policajti a takový věci. Tu krosu. Jsi skoro mrtvej. No jo, já to vidím. I pro se to blbě už zjistí, jak to má tu gumu. Sakra, tohle. Jsem daleko od tebe, abych se rozjel. Au, mě zabil ten, ale nějaký polda tady. Takže to neplatilo. Ježišmarja, kde to kurně jsem? Na druhé straně. Na druhé straně, tak počkej, tak já jenom přelezu k tobě. Musíš jiný auto? Můžeš si vzít jiný auto. Berme toto jako... ty vole. Remízu, já jsem se tady plácnul prostě, ty vole. Ale jakože prostě jsem skočil. Ty krávo blbá podlesky, ty vole. Já jsem tady úplně zaseklý mezi trubkama nějakejma. Já musím na žebřík asi nebo co. Ne, proč to mě pálíš? Vlez na ten žebřík, jo dobrý. Přejedu tě. Tak se nehříš tak zabít možná od něj. Ne, já jsem ho přejel.
No, ty pro někdo sílat jako. Co je krávo, já lezu na nějakou veškou budou tady pomalu. Já ho přejedu a češi čtyřikrát, ty by náhodou se chtěl... Pro jistotu, kdyby chtěl vstávat, co, trouba jeden. Tak. Ach jo. No já myslím, že to už je... jinak, že už máme jakoby speciálek naplněný, ale ještě si dáme najíždění teda z obou stran. Jo, jej. Možná umřel. Ty to zná nějakou tu... Kurně. Kosku? Co? Já teďko jsem úplně podle mě někde ztracený v Matrixu. Já ne, nikam mě nenavádí, prosím tě, to bude ještě horší, než to je. Ne, naberu. Ne, nikam mě nenabírá, už tam lezu, už jsem tam skoro tam. Tu krásu, to je dobrý, to to by... A, tamhle spadnu. Kotoulák. Kotoulák, men. Dej ty schody úplně krásně. Teda vomen. Nemá problém s těmi věc schody. Jo, tak jo, tak... dáme si teda ještě ty jednou do mě a potom já do tebe a pak to končíme, jo? Aj. Tak jo. Tak já se zmu tu ostřelovnu. Jo, tady leží ten... Můžu, jo? Dobře. Tak jo, tak jdem na to. Oh, jo! Dobl jsem tě? Totálně. Totálně. To bylo teda hodně rychlý. Dobře, no. No můžeš jít mojí káru, jestli chceš. Jo, ne. Je odsáká na tvojí krví. Nechci nic, co je odsákaný. Dobře, tak já se to tady uklidím, nenebudím to. Já jsem za tím plotem podělaným. Ježišmarie. Se to prostě nedá, tam musím obejít. Tak mi dej chvilku, já, jo. Tak se zatím, hele, zatím si vylešti zbraň. Já jdu pro tebe. Ne, zjí pro mě, já už tam jsem skoro. Nevolej mi. Jo, tak, takovou dálku. No jo, ten, no dobře, no, tak jo. Je, kloužu, ne, že mi předeš. Neboj. Dobré, jedem. No bez vady, co jsme to dojeli, pane jo. Ale moje auto, ty ho se nechceš, tak. Nechci jo. Tak jo, tady mě, tady si vyskočím. Aj. Tak jo, tak si naleští si zbraň a já si jo, naleštím auto. Odstrašovačka. Odstrašovačka nebo co jsi to říkal? Jo, odstrašovačka. Tak můžeš. Taky ono se něčem dá skrčit, že jo? Jo, X-kem se dá skrčit v tom auky, dobře, super. Ty vole, to máš jakou rychlou, co to je, ty vole, ty to nenabíjíš. No ne, já nevím jakou mám prostě. Ty nemáš žádnou jinou? Vydrž. Jo, mám. Ty vole. Okay. To tě vážně nenapadlo, že to je něco divného, ty jo? Já se po někdo střílí, počkej, ale ten zabiju. Jo, ale a jen tak mimochodem, nestřílíš se zaměřovačem, jo? Ne, tohle ani zaměřovač nemá, koukám. Jo, dobrý, tak jo, tak jedu, jo? Ne, já jsem se přehodil zbraně, mám. Dobrý. S tebou vychází všechno podle plánu, ty jo. Ne, já jsem na ně zaměřil, ale najednou vidím, že nemá zaměřit. Jaj. Podrc. Vlez pod kola, ty vole. Nevolej mi Paige. Taky mi volala před chvilkou. Au. Guma. Jo, guma už je dávno. Tak počkej, já ti procesujeme ještě nějakou. Spermovod. Už jiskřím. Jiskříš? Jiskřím štěstí. Jiskříš láskou. Ty vole, to tam pálí. Jej. Ne, já nechci umřít. A teď jsi mě sejmul, sakra. Jo, teď jsi mě poprý sejmul, always, no. Always, ne. Jak jsi zjiskřit. No. Počkej. Letenit. Autem odpětí. Ne, proč jsi zmizel, já jsem tě chtěl roziskřit tady. Já jsem nejenom za plotem, ale ještě nahoře na tý. Ok, já tě vyzvednu a dáme si to ještě jednou, jo, hele, protože ty jsi mě předtím zabil hrozně rychle. Nás to přeskočit třeba jako takhle, že? Ne. No určitě. Jak jsi tam jenom zaučel, ty vole. Já jsem myslel za tu sítku. Čekaj, já tě hnedka vyzvednu, jenom chci tady něco vyzkoušet. Na to se nemusíš už, naleštíš si zbraň. Ne, já chci naleštit poldu tadyhle. Jo, očkej. Já...
On tady skovaný, já mu dám rukou, co proto. Ne, já myslím tady toho ležícího. Ležící, jo, spící. Já jsem ho zabil jednou pěstí, dobrý. No nic, tak to nejde. Děláš? Nic, leštím poldu. Chceš tohle auto? Tak jo. Lukáši. Ano. Jaký jak odešla jak na pána. To bylo asi poprvé životě, co jsem si ve videu kejchnul, Lukáši, tohle to za celých podle mě 9 let. Tak já dojdu přes pána jednou. Co je tohle za zbraničku nějaká růžová, hezká, no dobrý, to nechcem. Je, zní teče krve, to je pěkný. Tak jo, takže můžem, Luko. Přátelé, kamarádi, poslední nájezdovka. My doufáme, že se vám dnešní speciál líbil. Budeme samozřejmě rádi, když uvidíme palcátky nahoru, nějaký hezký komentáře. A tak dále. A my si to brzo snad rádi zopakujeme a já bych se hlavně, ať to bude speciál nebo ne, tak bych se chtěl kouknout do toho slashera, protože ten mě fakt jako bavil a to bylo asi to nejzábavnější, co jsme v GTAčku zatím hráli. Jakoby event. To bylo fajn. Jau. Ne? Guma? Guma? Proč? Říkaj, to tebe odrazím a on tak nebude. Jo, no, já jsem byl v bezpečné vzdálenosti. Jej, teď jsi jako už jak blázen. Joj! Aj. Skok. Oj. Tut ahoj. Ne, přátelé, kamarádi, mějte se krásně, budeme se těšit příště, ahoj. Ne, nepřijíždějme, proč to děláš, Lukáši, proč to děláš? A ne, rozjedu ti nohy. Ne.